taky, že máš hlad, když jsi teď popapal, že na ty? Jo. Ty si tady jako hraješ? A nepůjdeš si hrát radši do školky? Co? Ne? Máte ve školce vůbec nějaký traktory? Asi. Takové tam jeden máma. Jeden tam máte? Jo, ale ne moc. Ne moc. Ty už jich máš víc, že? Je docela vtipný, že my máme dvě takové varianty, kdy chodíme do školky. Buď jdeme jako první, takže o 6:30, o 6:30, anebo jako poslední, kdy máme za 7:50. A když zavíjí školku? Za 10 minut zavíjí školku. Stihnem, pokud tady Šíma nebude hrát si se sněhem, co Šími? Je. Jo? A pěkně nám to klouží. Pěkně. Tak jdeme, blížíš ještě spadní trdlo. Můžete bruslit, pozor, ať nespadnete hlavně. Jo, tak s takovou tu školku fakt nestihnem. Jo, stihnem. Stihnem, jo. Nevím teda. Jdu to zpoždění, no. Ostudy. Ostudy. Celou dobu měl otevřené oči úplně do kořen. A teď u baráku začal zabírat, tak se tady jdem ještě trošku projít. Ať zabere úplně. A já potřebuji jít udělat těsto na perníčky konečně, aspoň začneme péct něco. Spokojené dítě, fakt. Krásně spí. Láska naša. My teď teda kecali půl hodiny s Marťou, ale vyrušil nás z toho balíček, došel mi, tak vám ho můžu ukázat. Jinak jsem se namalovala stíny a zasenku po dlouhé době a mám v plánu jít do sprchy a umyt si konečně i hlavu, ale příští týden mě čeká kadeřnice, tak se hrozně těším. Ostříháme to, ostříháme. Mně teda došlo diamantové malování právě ze Zuty. Můžete využít stále minus 20% slevu. Platí jak na český, tak na slovenský e-shop. No a já jsem vám asi minule říkala, že mají nově diamantové malování, mají tečkování i obrazy na plátno, plus samozřejmě stále malování podle čísel, za mě taky super, ale já jsem chtěla zkusit něco nového, tak jsem si vzala tady to diamantové malování a vzala jsem takovou krásnou dětem do pokojíčku a vánoční Minnie a Mickey. Mickey Mouse, ano, Mickey, ano, Minnie a Mickey. A myslím, že budou úplně nadšení, že jako chápem, že mi to potom tam pověsíme. To prostě vypadá skvěle, takže já to jdu rozdělat, aby jsme se na to koukli. Myslím, že to bude vypadat úplně božsky. Je tomu teda úplně všechno, co potřebujete. Samozřejmě tady máte i legendu, která je i tady, dokonce i z druhé strany toho obrazu. Máte k tomu samozřejmě ty diamanty, veškeré pomůcky, i dokonce návod. Takže super, jak se to má jako dělat. Takže uvidím, že bych možná, ale mám moc práce, potřebuji ještě zestříhat video, potřebuji udělat to těsto na ty perničky pouklízet. Uvidím, že bych třeba něco málo zkusila. Už máme 9:45, já jsem teprve sedla k snídani. Šterský párek mají teďka v Kauflandu v akci, milujeme, má to 98% masa, fakt prostě top strop za mě párek. Polské oko, toustový chléb a byla tam zbytek vajíčkové pomazánky, tak jsem si to namazala, ať se to nemusí vyhazovat. Okurek, kafe, no a sedla jsem si a budu stříhat video. Tak, já si tu nachystala teda suroviny na perníčky, protože to chci udělat, ať to do odpoledne potom samozřejmě se trošku uleží, aby jsme mohli s dětma teda válet, péct a potom i zdobit, protože na to oni se nejvíc těší a většinou u toho těsta mi stejně ani nepomáhají, takže jsem říkala, že to udělám teďka dopoledne a aspoň nebudeme muset čekat do večera, ale můžeme to upéct hned, jak dojdou ze školky. A já to teda říkám každý rok, ale určitě věřím, že spousta z vás se na staré vydání nedívá. Takže si řekneme opět a zase recept na ihned měkké perníčky. Jako první teda 260 gramů cukru, do toho 4 vajíčka, 100 gramů másla a 4 polévkové lžíce medu. To normálně zahřijete nad parou,
Takže jeden hrnec voda a na to to uděláte a než se to vlastně všechno rozpustí, tak to prostě za stálého míchání nejlépe prostě rozpustíte, chápete? No, takže to necháte rozpustit a potom to vlastně odděláte a do toho přidáte půl kila hladké mouky, 2 čajové lžičky sody a 4 polévkové lžíce perníkového koření. A to je vlastně celý. Uhňahňáte těsto z toho a trošku se to teda lepí, nelekejte se, jak je to teplé, tak se to trošku lepí, ale potom, jak to hezky stuhne a jak se to odleží, tak skvěle se s tím pracuje a opravdu ty perníčky jsou hned měkký. Tady už by se jako mohlo vstávat. Co, pane? To byste tady dobře spí v kočárku. Co? Jedl před 5 hodinama, prosím, pěkně. To je tak zlatý dítě. Co, pane? Já myslím, že jste nadělal i do kalhot. Prdíš na nás, jo? Prdíš na nás, úplně, ale úplně, chlape. Kukuč? No, já jdu prat na zdraví. Na zdraví. Já jdu dát prát hnízdečko. Dala jsem ho takhle do té postýlky a úplně zvláštní to je. Jak je malinkatý. Bez toho hnízda to prostě hrozně podle mě zkresluje. Tak prdíš, frajere. Jinak ta duchna od slíp je naprostá pecka, protože ona tady má normálně i šňůrky, takže se to potom normálně přiváže k tomu, až se dítě začne odkopávat. A nebude se odkopávat. Nebude se odkopávat. Ne, ne, ne. No. Jinak je to hrozný, jak už začíná pomalu vnímat, jak už fixuje očičkama. Letí to. Hrozně to letí. No, v neděli, konec 6 nedělí. Frajere, budeš mít 6 týdnů. Kdy to tak uteklo? Kdy to tak uteklo? Člověk, než se otočí, tak už je odpoledne. A než se otočí po druhé, tak už je zase večer a druhý den. Nestíhám prostě absolutně. Máme za 5:30 a valíme tady s Adiomkem do školky pro děti a dojdem teda a půjdem péct perníčky, ale ještě musím najít ten váleček a tak, samozřejmě komoru jsem neuklidila, dneska je nějaký divný den, prostě se mi nic nechce, takže jsem asi skoro nic nedělala, no i takové dny jsou. Ty máš takový solíčky, co zas nechceš, ty nechceš pěšky. To můžu jít po rukách. Co? Ty jsi malovala? Je, co jsi to malovala? Je. Doma si domaluješ potom? Jo. Proč? Co jsi dělal? Že máš tu bundu jak prase. Tady. Tady. Tady úplně. Já vím, pod mi dva. Co jste dělali? No povykládej vám to. Nic? Tak jdeme. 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 A když držím to, kdo poveze kočárek. On nám jede, on nám jede. Šivě, kýžo. A ty. No, dobrý. Tak jdeme. Pane, vidíme, jak ho vyklopí někde. Nepodvádíte? Ne. Tak můžete otevřít.
to je? Šimi, nech to, prosím tě, to neroškubneš. Ne, nerozdělávej to. To je takové diamantové malování. Tam mám takové diamanty a na to se dávají takové diamanty a to potom bude váš obrázek do pokojíčku. Líbí se vám, Mini a Miki? Já jsem tento Mikan. Jaký je? To je Mini. Je to ten. Ten. To na rohlíčky, to ne, ale mamka našla vykrevák, mám docela problém. V komoře máme stejně jako lodi zase bordel jako v tanku. A nemohla jsem najít vykrajovátka. Ne, takové srdíčko dělat opravdu nebudem, Šimonku. No, protože to jako nepotřebujeme, neblázni. Měli zatím budu dělat takový kolesko. Kolečko. Tohle. Vytáhneme to všechno a uděláme všechno, jo? A já budu dělat toho. To je na linecké, lásenko. Než teda půjdem dělat ty perničky, tak děti chtějí ještě jahůdky. A Natálce, paní učitelka ve školce řekla, že jsou dobré prý se šláčkou. Ono je to tady i vlastně vyfocený, že? No, to jsem zvědavá, jak to jako bude jíst. No, zajímavé. No a dokud na to myslím, tak dneska je 8. Nic. Kulich. Já Garoš taky stále nic. Že bychom mu tu osmičku jako škrokli. Šimonek došel na dobrý způsob, no paráda, ty jsi frajer, to ti baví, že je to taková plastelína totiž, no taková plastelína to. Který frajer mi to pomáhal celou dobu, ty jsi mi pomáhal, že normálně celou dobu, jestli děláš mám mouku, nedávej tam nohu, jestli děláš mám mouku na čele, Šimi. Mouka úplně všude. No, normálně mi pomohla celou dobu, že? My dáváme polníky, dáváme polníky. Perničky jsme dělali, no. Půjdeme já je zdobit dneska? Jo. Jo, nebo až zítra? Mamka je hrozně unavená. Teď. Vy už zdobíte, lásky moje. Krásná práce. Slečno, ale vy jste talentovaná. To děláš líp, jak máma pomaly. A vy taky, pane. Taková šikula. Baví vás to? Jo. No, my musíme koupit zítra ještě polevu, protože já jsem si nevšimla, že jí mám projitou. Dobrý jsou. Povedli se nám. Krásně. Takže zítra skočíme u nás do obchodu a koupíme ještě polevičku. A zdobení, aby jsme to mohli dozdobit. Jo. Tak já jdu vařit ještě rychlo večeři, tady se mi vaří voda na ňuky. A tady já jsem, zůstala mi panenka, takže jsem mu samozřejmě, nedala jsem ti plínu. Panenka, tak jsem udělala jenom na rychlo, že jo, a teď udělám v hermelinové omáčce alias smetana a hermelín. Takže se to krásně udělá, uděláme ňoky a máme večeři, respektive já oběd, no, ještě jsem to nestihla. Dobrý, Šimi, ty nechceš ochutnat ani? Půjdeš spát bez jídla, o hladu? Co? Ňam. Říkal, že jsi to raží na snídaní, že? Tak Natálka se Šimonkem teda večeří. My tady půjdeme pána okoupat a taky se navečeřet a já. A půjdem spát, protože má dneska firemní večírek s kolegy,
Takže jsem na všechno celý den sama a musím říct, že je 7:30 a náročný. Už se vidím v posteli. Že? Vidíme se v posteli. Půjdeme spínkat brzo. Takže já se na vás budu těšit zase zítra. Ahoj.